Dny maďarské kultury budou probíhat od 18. do 27. dubna v Lovosicích. Ve vestibulu městského úřadu proběhne výstava Pohled na Maďarsko. Oslava maďarské kultury vyvrcholí 27. dubna slavnostním koncertem jazzového kvarteta Thea Soty. Dny maďarské kultury pořádá Lovosický svaz Maďarů žijících v českých zemích pod záštitou maďarského velvyslance a města Lovosice.